Nazdar lidi, vítám vás u dnešního hodně speciálního videa. Doufám, že tohle video nebudeme točit třeba 5 hodin. V dnešním videjku, jak můžete vidět, je se mnou Jirka. Nazdar, Jirko. Nazdar. A dneska se pokusíme jet Skybase v nové 8. sezóně s novýma schopnostma, Venomovou mytickou schopností a červenou Venomovou mytickou schopností. Pojedeme Skybase a ideálně zkusíme skočit na ty poslední a vyhodit je zároveň do vzduchu a dát redeploy, aby jsme přežili a oni, aby umřeli na fall damage. Nevím, jestli to půjde, ale myslím si, že to zvládnem. Bude to těžký, ale zvládnem to, takže si vemte něco dobrýho k jídlu, dobrýho k pití, hoďte tam už teď like, hoďte tam teď už odběr se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný nový videjka takovýhle. A pokud se vám líbí moje tvorba natolik, tak si hoďte kód Alkan podtržítko do item shopu, kdybyste mě chtěli samozřejmě podpořit, anebo klikněte na první odkaz dole pod videem. Jdem na to. Já jakoby jsem mistr na Skybase, jo? Takže už mám dobrou taktiku. Podle mě si neměl říkat, že je vyhodíme do vzduchu. Jo, ne, dáme, kámo, to dáme. Kámo, už vůbec bude speciální to, že jsme oba dva tady venomové. Červený. To? Ne, asi. Jo, přesně. A že se bereme obě dvě ty schopnosti. A jestli to vyhrajeme, tak to je taky dobrý. A už bych neřešil jak. Jsi profík, kámo, ty to zvládneš. Jsi červený venom, máš level 101 dokonce. Jsem si koupil. Naše lokace bude tahle, jo? Ne, měli bychom někam do středu. Aby ne, podívej se, my musíme na Skybase mít hodně materiálu. Jakmile... já tohle už nemůžu dělat, mě z toho strašně bolí ten krk potom. Jo, mě taky, no. Tady natěžíme spoustu materiálu a v duech jsem zjistil, že asi se spavnujou ty schopnosti až druhou zónu marknutou, ne první, takže bude mít aspoň jakoby čas na to nafarmit materiály, jo? Ty krásno, ten carnage. Těží daleko rychleji. Je to pay to win skin, říkáš? No, přijde mi to aspoň. Oh my god, prostě. Oni se spavli, kámo, berem auta. Oni se spavli první. Musíme vzít auto a jet proto. Luxus, kámo, jsem a jedem. Ne, oni už nám vzali carnage, ale to nevadí. No, už oboje, i Venoma. Tak rýbnem to, nebudem fightit. Pojď, já jdu tam. A few moments later. To jako nebudeme mít to, to asi takhle nepůjde. Tak změna plánu, tak asi vývojem, ne? Musíme to nejdřív sebrat a pak až jo, je těžit. Jo. Ty hlavně jsi ještě nikdy nehrál s tou mytickou schopností, viď? Ne. Kámo. Jedna bedna je tady. Let's go. Kde? Na červeném je jedna plně na zemi, jakoby. Je tady u mě? Jo, vidím. Kámo, já měl přehození zbraně. Střílej. Nahoře. Nice, ne. Máme to. Už to spavnulo. Dělej, už ho tam vidím. Tamhle týpek, to má tu schopnost. Jo, já si ho taky vidím. Já mám jedno, ale. Ty vole, jemu zbylo, kámo, dobrá. Ty vole, jsou spolu, já myslím, že nejsou spolu. Ty máš tu schopnost? Ty jsi jo, já jsem ho zabil, nevadí, jedem dál. Úplně bych ho nejradši sežral, frajera. Skočil mu na glider na jeho verlibu a zakousil do něj. Myslíš, že mi jasný, co chceme dělat, když tady jsme dva venomové? Jo, no. Já jdu na červenej a ty červeně, no? Jo, já jdu na černýho, no. Tak kde? Kamo, to se ne, Marklo. Teď. Jo, Marklo. A to bere, co má. Tohle není dobré. Protože my nemáme nic a on už tady mají pumpu, mají vylepšený auto, jste a základny, všechno. Jo, tak lívujem. A já vlastně jako nic nepočítám, tak já vás musím zabít, ne, jako. No, mě zabil ten velrybák. Ne. My musíme, jak jsme to jeli tou druhou hrou, a jo základna, tam se nalutit, vyfajtit to, třeba kdyby tam nikdo s náma nelendil, tak já bych měl víc matra 100 na 100. Mám vylepšený auto. A já jdu k lampedu. Tady. Já to mám u lazy. Mám to. Tak pojď ke mně. Jedu. Recon scanner potřebujem vlastně. Počkej. No dobrý, ona to lívla. To je blbý, že teď když to lívne, tak mi to nedá kill. Mám to. Nice, kámo. Tak já jdu těžit. Dobrý, takhle to půjde. Tohle je dobrý způsob. Try hard, pojď, jedem. Jsem trošku ve stresu, jo. No a to vychápu, no, já taky trošku to tady na tebe taky vyvidím možná tím tónem hlasem. Ale není čas ztrácet čas, Jirko. Ne, oni tu jsou lidi, tak ty musíme zabít. Máš recon scanner. Jo. To je ten OG. Dead? Přitáhni ho, vidíš ho? Já ho nemůžu stáhnout. Můžeš.
jsem to nemohl použít. Má jedno, dead. To použil předtím, víš? Pojď za mnou. Jdeme nahoru za mnou. Už? Jo. Predit nemám, nastavený. Aby byly jako patrový schody, rozumíš mi? Dobře. Nevím, o čem mluvíš. Tady už Maxaj. Kámo, ona je mlha. Kámo, my jsme to dokázali, chápeš to? Teprve poprvé se nahoře, kámo. Já už to beru, že to je konec, to už je výhra tohle. Ne. Za mě 8 z 10, kámo. 8 z 10. Takhle no, stav. Aspoň takhle. A úplně nejlepší neviditelná Skybase, to si u mě... Ne, počkej se zónou, počkej. Až jde zóna. Ty koukáš na moje Skybase videa, kámo? Ne. Rychle, a ty nedostaneš. Pojď. Stav. Běž. My máme výhodu, že je mlhak do toho. To už je příprava na Halloween, jakoby asi. Hlavně, Jirko, až je budeme mít marklí a skočíme za posledníma dvouma na zem, tak no. Je musíš, dejme tomu na 50 metrech, je musíš, já ti řeknu teď, když bude letíš vedle mě, tak to uvidíš. Nebo uvidíš, kdy já je budu grabovat. No. Sakra, mlha odstupuje. Ty je taky grabneš a hned jakmile... Oni jsou pod náma, kámo. Trošku se mi potějí ruce. Nejlepší by bylo, kdyby jsi udělal pre-edit takhle a udělal ho takhle a stavil takhle, ale to je na dlouho a je to nebezpečný a šli bysme takhle po okraji zdi, ale to ty nebudeš umět, budem to stavět takhle, jak jsi to udělal, ale tohle je next level, ta zeď. Co se směš do toho plánku tady? Takhle? No a takhle cik-cak, no běž a cik-cak, ale bacha, ať se spadneš, kámo, to by nám podělalo celý plán. Kámo. Běž, už je zóna, rychle. Já nevím, takhle rychle. Musíš, už je zóna. Jakoby teď je to zbytečný, protože my jsme vlastně stavili už jakoby, a oni to stejně uvidějí. Když bychom takhle stavili od začátku, tak to je úplně v topu, kámo, to by bylo úplně v topu. Posledních šest lidí. Musíme jít do endgameu, až bude jakoby movinga. V movinze 100% trefíš. Přímo pod náma open. Kam já se na to musím vysmrkat. Taky se mi potějí ruce, taky si utřu, kámo, do svého gaming ručníčku. Tak to resetni, no a běž do... Ty kámo, já viděl, jak letíš. Dobrý, jedem. Je to 2v2, je to 2v2, Jirko. Poslední jsou pod náma. Jestli chceš být S-tier Skybase Builder, tak musíš jít takhle ze zónou a vždycky postavit, ty jak jde zóna. Ty tady neumíš se ani nás tady prijedit a budeš mít mě úplně vás po celý ruce. To už nás vidějí, už nám to podkopali. Hele, to nevadí. Já jsem tam vystřelil a přitáhni jednoho. Nedal jsem to. Přitáhl jsem ho. Já ne. Nepřitáhl. Teď jsem mu dal damage. Nice, teď to přitáhl. Ty jsi ho zabil? Jo. Tadle je low, yellow. Já jsem přitáhl taky oba. To bylo dobrý, jakoby. Jakoby GG. Já jsem chtěl, že skočíme a přitáhneme je. Jakoby. Já jsem jí dal damage už vím čím, protože já jsem jí prokopal tu strukturu, takže jo, ona si dala fall damage. Jo, ale kdyby si ještě vytáhl do vzduchu, tak umře na fall. Zkusíme to ještě? Tak můžeme ještě jedno. Jako, to dáme. Tak to bylo hodně rychlý. Týpek je tady u tebe. Já vím. Knock, to bude tam u tebe svýžil. Ty kráso, jsem dead asi. Markli se, u mě je Venom, já pro něj letím. Mám 0 matra. U Carnage budou určitě fighty, tady jsou lidi normálně. Už to mám. Máš? Paráda. Oni mě vidějí teď. Takže mají recon? Jo. Dead. Kámo, tohle bylo, kámo, proti tomu se nemůžeš bránit, to je strašně silný. Kámo, my jak máme červený a modrej, ne? Jo, auru, jak to jde vidět, jak policajti. To je jak policejní auto, no. Bacha. Nedošáhnu tam. Teď jsem ho měl chytit. Tady týpci. Já nevím, kde je, tady. Padá. Nice. Já to i editnu. My musíme do korálu natěšit kámen. Prtele, to se mi pěkně motá hlava z toho. A já si myslím, že tady si nás všimnou. Nevšimnou. A co teď? Kámo. Pojď, dělej. Hlavně nespadni. No tak mě je zlé z tohohle. Kámo, je to nechutný, veď? Vůbec se nedívám nikam jinam, než před sebe, kámo, to je hrozný. Jak daleko je ta zóna? Daleko, to musíš dělat, to je tvoje manažování, to musíš manažovat ty, tady to. Pingovat, kam mám stavět, jakým směrem, jestli jdu dobře. Já se držím na té hraně, moje práce je teďka udržet se na té hraně.
Tak já mám strach, že by uklouzne no a tady. A zóna mě tlačí. Nejseš v zóně, ne? Ty jsi na okraji. Na okraji, ale tlačí mě furt. Když ji vidím, tak přidám. Jo, dobrý. Já tohle nejsem vůbec zvyklý na takovýhle blbosti. Tohle je život na hraně, takzvaně. Doslova. Kámo, ta zóna je mega daleko. No jako já mám 500 matra, no. No já tě tady nevidím, 600. Vyhoď ho. Ne. Jo, dělej, já to vezmu. Já mám auto pick-up. Dobrý. Ty spad? Ne, dobrý. Málem. Kámo, já mám úplně spocený ruce. Ale úplně. Úplně. Nejde to vidět už moc. Nahoře to nejde vidět, když se otočíš. Ty vole, 20. Dělej. 23, no já jsem se ho dával. 50. Mě to zabije. To si děláš srandu. Dělej, poplač se ke mně! Proč jsi nešel rovnou za mnou? To musím jít pomalu, že jo? Ne! To tak to je v ripu. Já nemám matru už! Jirka! Kámo, proč stavíme takhle? No dobře, tak já už nemůžu stavit jinak, no, protože já nemám matro. Já musím stavit už normálně. Já se jenom tak marknu, abych věděl. Tady to cik-cak stavení je na prd. Hele, oni dofajtili. Tohle je moje chvíle, kámo. Myslíš? Jo, kolik je týmu? Dva? Dva? No, je to... Oni tam spustili oni spustili to. Už mě vidějí. A kde jsou? Jo. Jsem za to zvědavej. Pojď. To si dáš radu. To chytil to ale no. No, dobře. Kámo, chytil to, ale ty ho prostě nevyhodíš tolik. Ne, já jsem to udělal špatně, ale vyšlo to, kámo. Let's go! Tohle si zaslouží like a i srdíčko. Zdravím Instagram a YouTube. No nic, přátelé, já si myslím, že tohle video můžeme úspěšně ukončit. Já vám moc krát děkuji, že jste to dokoukali až sem. Pokud byste měli nějaký crazy nápad, který by šel udělat ještě s těma schopnostma, tak mi to určitě napište dolů do komentářů. Já moc krát Jirkovi děkuji, že se tady zúčastnil tady té challenge. Jak jsem říkal, pokud se vám líbí moje každodenní tvorba natolik, že byste mě chtěli podpořit, tak si nezapomeňte hodit kód AlkamPotržitko do item shopu, anebo klikněte na první odkaz dole pod videem a my se pro dnešek s vámi loučíme. Mějte se krásně, čau čau. Čau čau.